Také milujete vůni nových knih? My v Knihy Dobrovský známe i jejich příběh. Přinášíme vám tipy na nejnovější knihy z pultů našich knihkupectví. Vůně nových knih. Ahoj, já vás vítám u naší vůně knih a dnes nás čeká science fiction, historické čtení, ale také psychotriller. Dnes začneme horkou novinkou, která nese název Druhá šance. Autorem této novinky je Adam Pícha, kterého samozřejmě znáte, protože je silně spjat z knihy Dobrovský, je to náš marketingový ředitel. Vy jste se s ním mohli potkávat v různých videích, ale také v podcastu, který natáčí. Nicméně toto je jeho debut a pokud jste milovníci science fiction, fantasy i postapokalyptické literatury, tak vy všichni si v této multižánrovce přijdete na své. Čím vás tato knížka může potěšit? Ona sama slibuje, že se jedná o nekonečné putování za nadějí a jedním velkým tajemstvím. Nicméně určitě potěší ty, kteří milují, když jdou s určitými postavami dějem, lehce se ztrácí a na konci dojde k dokonalému propojení všeho, co možná vůbec nečekali. Adam Pícha tímto debutem silně překvapil a já věřím, že si získal čtenářskou pozornost a doufám, že vy všichni, kteří milujete všechny žánry, které jsme si vyjmenovali, po druhé šanci sáhnete. Adam Pícha, o kterém jsme teď mluvili, o jeho druhé šanci, tak právě tento titul bývá často přirovnáván svým stylem a vyprávěním k tomu velkému a nejznámějšímu americkému spisovateli současnosti Stephenu Kingovi. No a samozřejmě jisté propojitosti tam jsou. Zároveň, pokud jste tedy milovníci Stephena Kinga, tak pro vás je tady horká novinka Když teče krev. Jedná se o 4 novely, tedy povídkový cyklus, který najdete v této knížce. Podle recenzí a podle toho, co se slibuje, krev nepoteče tolik, jako je u Kinga běžné. 4 povídky jsou rozlišné, překvapí, potěší a samozřejmě tady najdete i postavy, které již znáte. Takže všichni Kingovci zbystřete, Když teče krev. Já mám teď pro vás velmi zajímavou knížku, která je takovým románem, ale zároveň směle můžeme říct i psychotrillerem. Jedná se o Ženu číslo 99. No a autorka, vám určitě její jméno vyvstane ve spojitosti s Dívkou v přestrojení, což byl velmi úspěšný titul, a vy se můžete o tomto titulu dozvědět víc například v Literárním okénku. Nicméně tady tato Žena číslo 99 slibuje hodně zajímavou příběhovou linii, a to toho, že hlavní hrdinka se rozhodne, že se nechá umístit do ústavu pro duševně choré se svou sestrou, protože právě ta je duševně chorá a je tady umístěna. A tento ústav se jí zdá něčím podezřelým a proto se rozhodne, že svou sestru tady v tomto ústavu bude chránit. Že to je hodně zajímavé, může dokázat i to, že na tuto knížku koupila práva HBO a budou podle něj natáčet seriál. Takže tímto vám vřele doporučuji Ženu číslo 99. No a završíme to opravdu hodně zajímavou historickou knížkou, pokud jste milovníci historické literatury, tematiky druhé světové války a samozřejmě rádi čtete také knížky, které pojednávají o holokaustu, tak vás určitě potěší tady tento titul, Zase se zhledáme. Já myslím, že je na něm zajímavé a v čem vás může obohatit to, že bude líčit Paříž 20. století. Začíná příběhem, kdy se seznámí tady tito manželé, jejichž příběh pak budeme samozřejmě pozorovat bohužel v krutosti toho, kdy se dostávají do koncentračního tábora, ale tento koncentrační tábor naše hlavní hrdinka přežije, takže se dostaneme i do poválečných let až do 21. století. Jedná se o takovou kroniku, řekněme, vyprávění manželského páru. Nebude tady chybět láska, ale také bolest. Samozřejmě to všechno, co nacházíme v knížkách, které pojednávají o antisemitismu. Takže pro vás tady máme, Zase se zhledáme. Tak to byla naše vůně knih a já se na vás budu těšit zase příště, kdy to bude romanticko-erotické.